Nazdar, drahoušci! Vás by zajímaly nové audioknihy? Mám jich tady hnedka 6. Jo, tohle bylo trapný, já vím. Ale každopádně, pokud jste viděli moje minulé video, které se týkalo synchronicity, tak víte, že jsem tam mluvila i o některých audioknihách. No a ty, které jsem slyšela od začátku roku, až po plus minus toto video, plus to, co jsem vynechala a tak dále, tak o těchto 6 nových audioknihách budu mluvit v tomhletom videu. No a proto jsou to první audioknihy roku 2021, že jo, co jiného. Mám tady velmi zajímavý výběr na můj vkus, bych řekla, poměrně obvyklý, i když široký. A to i z toho důvodu, že jednak tam mám nějaké recenzáky a jednak jsem se rozhodla věnovat se opět audioknižní výzvě Audiolibrixu, která je letos obzvlášť výživná, teda musím říct. Takže i z toho důvodu mě to vlastně nutí přemýšlet o tom, které knihy dám do kterých kategorií a jsem připravená je i v rámci roku přesouvat, protože zcela samozřejmě některé knihy splňují kategorii více a já jsem ten typ, který nedává jednu knihu vícekrát. Takže předpokládám, že zase budu dohánět úplně na konci roku. No, nebudu to teď už dál okecávat, jdeme hnedka k první audioknize. A mluvila jsem o tom i v některém z předchozích videí, tedy předchozích. Já jsem končila svůj minulý rok audioknihou Praskliny, kterou načetla Tereza Dočkalová. No a ten letošní jsem audioknihou, kterou načetla Tereza Dočkalová, taky začala. Byly to konkrétně Normální lidi od Celeruny a knižní předloha téhleté věci vyšla v rámci Velkého knižního čtvrtku na podzim. Audiokniha vyšla hnedka v zápětí a já jsem prostě byla na vlně Terezy Dočkalové, takže jsem se do ní hnedka musela pustit. Tahle knížka je zvláštní. Dalo by se říct až nudná, ale zároveň vystihuje jakýsi pocit určité generace lidí o trochu mladších než jsem já, řekněme. Pokud byste tu knihu četli, tak vás určitě zaujme to, že ona neobsahuje uvozovky, to znamená všechny přímé řeči a podobné věci splývají se zbytkem textu. A vlastně tohle byl úkol Terezy Dočkalové nějakým způsobem se tímhletím prokousat a naznačit takové zvláštní plynutí času, nebo spíš možná bezčasí. Jedná se o příběh dvou mladých lidí, a to Marian a Connella, kteří se potkávají na střední škole, kde je Marian taková ta šprtka, se kterou se nikdo moc nebaví, kdežto Connell je oblíbený, protože je to kapitán fotbalového družstva, něco podobného. A tito dva lidi spolu mají takový velmi zvláštní vztah, načež se oba dostanou na vysokou školu, kde se jejich role prohazují, kde zase ona je ta oblíbená a on je tedy ten outsider z venkova. Kniha Normální lidi se odehrává na vlastně prostoru několika let, ve kterém sledujeme, jakým způsobem se měnil vztah této dvojice a je to občas až, jako bych řekla, patologický. Zároveň je otázkou, jestli je to nesmělost, jestli je v tom nějaká psychická porucha, vlastně vůbec nevím. Tahle ta knížka je prostě zvláštní. A mně se tohleto bezčasí a neukotvenost a co si vlastně v té knize líbilo a i Tereza Dočkalová tomu dodala takový správný, no ne šmerc, protože ta kniha prostě není šmercovní, ale ten její projev se k tomu velmi, velmi hodil. Takže za mě jsou to krásné 4 hvězdy a naprosto perfektní vstup do toho letošního roku. A druhou audioknihou, do které jsem se hned v zápětí pustila, byla Běžkyně od Petra Meye. Je to 5. díl čínských thrillerů a tam už je taková ustálená vypravěčská dvojice Jana Plotková a Martin Myšička. Je tedy zvykem, že Jana Plotková čte všechny části, které patří patoložce Margaret, a Martin Myšička čte zase ty kapitoly, které patří detektivu Limu. Můj vztah k tomuto autorovi je značně ambivalentní, protože ano, je tohle to jeho úplně první série, nicméně je potřeba počítat s tím, že ač se to jmenuje vlastně čínské thrillery, tak ona je to vlastně čínská love story mezi americkou patoložkou, čínským detektivem, policistou. A těžištěm této knihy není ani tak samotný případ, jako spíš to, že se řeší vztahy mezi Čínou a Amerikou, kulturní rozdíly, jo, a taky Margaretino těhotenství. Jsou tam velmi zajímavé části, to nepopírám. Jako rozhodně proměna Margaretiny matky
se strašně povrchní americké rámečky na ženskou, která si poradí v každé situaci a dokonce i v Číně a Číňanům přitom moc nerozumí, tak jako vlastně to bylo super, to bylo vtipný. Ale prostě občas to může být otravný, zejména pokud čekáte thrillery a dostanete v podstatě růžovou knihovnu. Inu, ale pokud jste se dokopali až do 5. dílu, tak asi víte, co od tohoto čekat. Běžkyně je případ, který se tedy týká hlavně sportovců a týká se dopingu. A já nebudu prozrazovat víc, protože prostě nespoiluju. Takže jenom to, že se to týká vrcholového sportu, to vám stačí. A takže zůstávám někde mezi 3-4 hvězdičkami. Výkon obou interpretů už je vlastně jako ustálený během té série. Jediné, co mi vadilo, bylo pomalejší tempo. Já jsem to poslouchala tedy zrychleně. Zároveň ta kniha ale je oživená tím, že je vlastně tam probíhají rozhovory mezi tou dvojicí. Takže nejde jenom o to, že by interpretka četla celou kapitolu a interpret celou druhou kapitolu, ale oni se střídají i v těch rozhovorech a je to zvláštní, je to zajímavé. Takže škoda jenom toho pomalejšího tempa. A nevýhodou toho, když prostě potřebujete poslouchat audioknihu zrychlenou, je to, že se vám potom zkreslí znělky, že jo? No, tak. Třetí audiokniha, o které tady chci mluvit, tak je vlastně trošku zvláštní případ, protože jedná se o knihu Rozpojené státy Martina Řezníčka, který si tu svoji knihu načetl sám a tuto nahrávku Českého rozhlasu bylo možné poslouchat online, anebo tedy samozřejmě přímo na Českém rozhlasu do konce ledna, kde já jsem si ji takto poslechla a zároveň v nedávné době tato nahrávka vyšla jako samostatná audiokniha. Takže vlastně v době, kdy tady o tom mluvím, tak vy už nemusíte být zklamaní z toho, že jste to nestihli do konce ledna na webu Českého rozhlasu, jakoby ve streamované podobě, ale můžete si to pořídit jako opravdu audioknihu. Takže super. Martin Řezníček byl zpravodaj České televize ve Spojených státech. Za tu dobu, co tam byl, tak popisuje tu práci, kterou tam dělal různých na hurikánech, na akcích, které se semlely po útocích po maratonu v Bostonu a tak dále. Do toho tam má i samozřejmě nějaké příběhy ohledně volební kampaně Trumpa, ale i zajímavé rozhovory a setkání s lidmi, kdy vlastně on třeba srovnává určitou budovu ve Spojených státech s našimi barandovskými terasami a je tam takové kulturní pozadí. To hrozně zvláštní, zajímavé, dobré. A jsem spokojená jak s obsahem, tak vesměs i s formou, která má opravdu dobře udělaný ten zvuk, který to jakoby obaluje, to znamená znělky nebo ty přechodové melodie jsou hrozně zajímavé. Byť jsou vlastně uniformní, tak ale nepůsobí repetitivně. Je to příjemný poslech, ty kapitoly jsou všechny zhruba stejně dlouhé, 20 minut plus minus 2 minuty, jako není tam žádný velký výkyv. Jedinou drobnou výtku mám, že vlastně Martin Řezníček je televizní moderátor, zpravodaj. Ale není to rozhlasová osobnost. Nemá tu rozhlasovou průpravu, takže některý ten projev třeba nepůsobí úplně uhlazeným dojmem, ale prostě pořád. Je to audiokniha načtená autorem, která má tu kvalitu toho, že ji čte sám ten, kdo ji napsal, ten, kdo ty příběhy prožil, takže je to autentický a je to strašně dobrý, pokud se vám třeba tu knihu nechce číst, byť teďka vlastně vyšlo nové aktualizované vydání, tak ale ta audiokniha určitě do ní běžte. To je vlastně taky knížka, která mám pocit, že vyšla v rámci velkého knižního čtvrtku. Teď myslím tu knižní předlohu. Já tady mám vlastně samá doporučení. Protože čtvrtý kousek, to je věc, kterou v podstatě jste asi nemohli minout, pokud je vám pod 30. A pokud je vám přes 30, tak dost pravděpodobně vás taky potkala. Jmenuje se Meta, napsal ji Pavel Bareš a teď nedávno na vyhlašování výsledků Humbuku nezískal žádnou cenu a byla skupina faninek, kterou to strašně mrzelo, až byli, řekla bych, jako naštvaný a tak dále. Nicméně Pavel Bareš byl nominován taky na Magnézii literu ve čtenářské kategorii, takže prostě tak. Je to kniha o superhrdinech, respektive o superpadouších. No, jak se to vezme? Ona to vlastně není kniha o superhrdinech, to je pouze prostředek. Ta kniha je o stalkingu a dalších nebezpečných věcech, které nás ale můžou potkávat i ve světě, ve kterém superhrdinové jakože až tak neexistují, jako to Pavel popisuje.
Tahle ta kniha je pomalejší v tom smyslu, že na začátku autor poměrně dlouho, třeba třetinu knihy, vůbec buduje to prostředí, vysvětluje, jakým způsobem mety, tedy lidi, kteří mají nějaké zvláštní schopnosti, jakým způsobem fungují, představuje nám hlavní hrdinku. A potom už samotný ten příběh, kdy se tam tedy zjistí, o co tam jde a tak dále, to nějaké řešení toho, té situace, to už je potom poměrně rychlé, ale je prostě potřeba přijmout ten pomalejší začátek. Audioknihu čte Kristýna Podzimková, což je sympatická herečka s takovým mladistvým hlasem, takže může vyloženě číst tyhle ty role, četla třeba Koralínu, a i na tuhletu zhruba 20-letou studentku vysoké školy se prostě hodí. A ten její projev je zajímavý, je přiměřený, ale mrzí mě tam jedna věc, a to je výslovnost v určitém místě. Pavel se poměrně často odkazuje na popkulturu, zejména japonskou, na anime, ale i na americké, nebo respektive anglofonní hudební skupiny. No prostě tyhle věci nejsou jako dost často přečteny správně tak, jak mají být. Death Note, jako Death Note, kteréž to je tedy podle nich anime. Ne, je to anime. To jsou takové drobnosti. Větší problém této knihy já osobně vidím v tom, že ta kniha má nějakých 8,5 hodiny. A vydavatel ji rozdělil pouze na 7 částí, z nichž ta nejdelší má přes 2 hodiny. A já vím, že si řeknete, že to je blbost, stejně to posloucháme v aplikacích, ale mě tohle to vadí. Prostě přiměřená délka tracku je mezi 20-30 minutami a už jako 3/4 hodiny vám budu skřípat zubama a tohle je přes 2 hodiny. Prostě ne, dělit někde, kdekoliv. To místo najdete, dokázali to jiní, dokážete to taky. Snažte se trochu. A zároveň v okamžiku, kdy vlastně příběh skáče v čase, bylo by dobré tam mít nějakou oddělovací znělku, trošku delší mezeru, něco. Prostě trošičku to oddělit, aby ty, řekněme, časové linie do sebe tolik nevplývaly. Jinak tedy výkon Kristýny Podzimkové je jako velmi, velmi dobrý. Ta chyba ve výslovnosti, tu nepřičítám Kristýně, ale režii. A Pavlova část, tedy to autorství, samozřejmě, tam je to taky na 10/5. Takže kniha kvůli technickým chybám ode mě dostala pouze 4 hvězdičky, nicméně, jako jo, ty ostatní věci, které tam jsou tak silné, že předčí i těch několik nedokonalostí. A posouváme se k dalšímu doporučení, a to je kniha Kim Chi-young, ročník 82. Autorkou je Cho Namju, je to tedy korejská kniha, kterou do češtiny načetla Lucie Trmíková s přispěním Kajetána Písařovice. Kniha o Kim Chi-young se týká zejména postavení žen v korejské společnosti. Je to tedy dívka, která se, jak z názvu vyplývá, narodila v roce 82. Její příjmení je Kim, což je úplně nejvíc nejběžnější korejské příjmení, a Chi-young je nejběžnější dívčí jméno, které se dávalo v první polovině 80. let. Takže je to vlastně taková v uvozovkách naše Jana Nováková, dalo by se říct, prostě dívka běžného jména, kterého může kdokoliv znát, jakoukoliv Kim Chi-young. A tato dívka popisuje svůj život od toho, kdy vyrůstala v rodině se starší sestrou a mladším bratrem, a už tam bylo patrné, jakým způsobem byl malý chlapec v rodině privilegován, a potom i ve škole, kde vlastně kluci chodili do jídelny dřív a měli ve všem přednost, jakým způsobem se v průběhu těch 80. let dívky snažily emancipovat. Ona i její sestra vystudovali vysokou školu. Ale potom nastal takový ten okamžik, kdy vlastně začala tedy Korea chrlit větší množství vysokoškolsky vzdělaných žen, které toužily po nějakém uznání, po kariéře. Ale kamkoliv nastoupili do práce, tak se automaticky počítalo s tím, že půjdou na mateřskou, tudíž nedostávali žádné vrcholné pozice a i za stejnou vlastně funkci dostávali pouze 60% mužského platu. To je tak nějak ve zkratce zhrnut příběh Kim Chi-young. Ono samozřejmě těch peripetií je tam daleko více. Tenhle ten příběh je postavený na tom, že ona je to vlastně jako matka dítěte, které se něco přihodí, načež začne vykládat, vlastně začne mluvit hlasy za své minulosti. Na to konto se dostane na psychiatrii a jakoby tento svůj životní příběh tomu psychiatrovi odvykládá. No a to je potom to přispění na konci Kajetána Písařovice, který vlastně čte tu poslední kapitolu toho psychiatra. Jinak celou knížku tahne Lucie Trmíková. A tím vlastně, jak ta knížka je taková pomalu plynoucí, tak i ten projev té Lucie Trmíkové v tom jako souhlasí, sedí, všechno je to
Ono je to vlastně hrozně uniformní, až jako mdle, ale ta kniha je takhle napsaná, takže on ten nezáživný projev té vypravěčky audioknižní tak vlastně koresponduje s obsahem, proto to nehodnotím negativně. Ta kniha sama o sobě není příliš akční, ona obsahuje poměrně málo přímých řečí, je to fakt jako, kdybyste někomu vyprávěli příběh, opravdu jako u toho psychiatra. Ta kniha je prostě zvláštní, není napsaná strhujícím způsobem, který by vás nutil ke čtení, ale je závažná svým tématem a tím jako řešením nebo vůbec uvědoměním si té situace, protože vlastně skoro všude ve světě bych řekla, že ženy jsou například hůře hodnoceny než finančně než muži za stejnou práci. A na tomhle konkrétním příkladě, kde ten rozdíl je tak markantní, tak je to prostě vidět víc. Z tohoto důvodu, pokud knížku máte možnost si sehnat, tak samozřejmě existuje papírové verze, já už ji mám doma nějakou dobu. Tady tu papírovou vydává Host. Já jsem se tedy k ní dostala až teprve s příchodem audioknihy, což pro mě bylo velké překvapení a jsem ráda, že se ke mně dostala. Děkuju za vydání této knihy, protože kdyby jí nebylo, tak jsem se k tomuhle tomu skvostu pravděpodobně dostala zase za několik dalších mnoho měsíců, možná dokonce let. Takže jo. A poslední knihu, respektive audioknihu, kterou vám tady chci představit, je The Poppy War, což je kniha, do které jsem se pustila na doporučení Zuzky Bukisty. Protože jsem věděla, že v angličtině bych to jako opravdu neučetla, tak jsem si už někdy v prosinci pořídila audioknihu na Audible. Teprve tedy na konci ledna nebo začátku února se mi ji podařilo doposlouchat úplně celou. Ona má přes 14 hodin. Ta kniha v té papírové verzi je fakt tlustá. A sotva jsem ji doposlouchala, tak se objevila ta skvělá zpráva, že ji bude vydávat Host v českém překladu. Takže se fakt těším, ale hlavně že si tu knížku opravdu přečtu, abych jako pochopila všechny nuance. Protože ta kniha je tedy, když jsem ji poslouchala v angličtině, je poměrně složitá, ne svým ani tak příběhem, jako specifickými výrazy, které jsou za A fantasy a za B inspirované asijským prostředím. Jedná se o příběh dívky, která je natolik sebevědomá, že i přesto, že má absolutně totálně debilní zázemí, tak se začne extrémně učit, snažit, aby se dostala na elitní vojenskou akademii, což se jí tedy podaří a začne tam ten výcvik. Ale ještě v době, kdy ona je tedy v této škole, tak začne válka, tedy další z řady válek. A ona se svými neúplně, řekněme, dostudovanými znalostmi ještě poměrně specifickými, což vám nechci vyspoilovat. Ona se tedy dostává do válečné vřavy. A některé způsoby řešení jsou opravdu jako neúplně vhodné. Masakry toho obyvatelstva, tak to je úplně neskutečný. A zároveň se autorka odkazuje na reálný masakr, který proběhl, myslím, že teďka v japonsko-čínské válce. V tomhle musím říct, že mám docela mezery ve vzdělání, takže to určitě budu muset doplnit. No nicméně prostě tím, že je to inspirováno vlastně reálnou událostí, tak ten masakr byl opravdu jako pro hodně silný povahy. A já jsem z té knížky nepobrala úplně všechno, protože je tam hodně postav, které se ta vypravěčka pokoušela jako napodobit, dát jim nějaký vlastní akcent. A já jsem jako non-native speaker zdaleka ne všemu rozuměla, takže prostě věřím, že mi hrozně spousta věcí utekla. Takže i proto se těším na to, že ta knížka vyjde v češtině, bude to silný počtení, bude to nářez a já se na ně neskutečně těším. Tak jo, no, jsme to spolu nějak zvládli, tady s pomocníkem domácím. A zase se na vás budeme těšit u některého příštího videa, ať už knižního nebo audioknižního, zase. Ahoj! Nepřekoušíš mi kabel od mikrofonu, vidíš, ne?